krásný dobrý večer všem. A já vás tady opět vítám. Dneska zase tak trošku netradičně jsem to všechno vyhlásil na poslední chvíli, tak jsem zvědavý, kdo všechno se připojíte, kolik vás tady bude. Ahoj všem, vítám vás tady. Nevěděl jsem, jestli dneska stihnu, měl jsem den plný terapii, ale povedlo se, stihl jsem. Dělal jsem jednoho profesionálního fotbalistu a měl zpoždění, takže přijeli pozdě. A já netušil, jestli odejde včas, ale stihli jsme to. A tak tady můžu být s vámi. Takže jsem na poslední chvíli rychle napsal a byl jsem zvědavý, kolik vás zaregistruje, že chystám tuhle rychlou meditaci. Ahoj všem, připijím vám svou čistou pramenitou vodou. Pramenitou vodou z Vladova kraje. Jak se máte, přátelé? Co je u vás nového? Dnes bych chtěl mluvit o vnitřním klidu. Včera jsem mluvil o diktatuře, o šikaně z hůry a obraní vnitřních svobod. A když jsme si pojmenovali, že žijeme v prostoru diktatury, dneska pojďme i v tom prostoru najít svůj vnitřní klid. A tak bychom si mohli třeba pustit meditaci s Buddhou, který nám tenhle vnitřní klid přináší. Machy se mě ptá, jestli změním vodu na víno, Machy, až na kurzu, přijď na kurz a tam si s tímhle hrajem. A když přijdeš na kurz, tak ti to ukážu, jak to dělá. Ale teď, abych mluvil hezky, tak si to nechám zatím jenom vodu. Chci mluvit o klidu, protože ať se kolem nás děje cokoliv, vnitřní klid je to nejdůležitější. Machy zjistil, že jeho vnitřní klid vytáčí jeho šéfku. To tak bývá, protože lidé kolem nás často nedávají to, že jste v klidu. A já si myslím, že vnitřní klid je důležitý právě proto zvládnout tohle období diktatury, skoro až fašismu, které kolem nás se děje. A proto bych začal Dalajlámou, který má s tímhle asi co nejvíc co dočinění, protože prošel šikanou jejich samozřejmě socialistické Číny a utekl zavčas a sám ví, jaké to je ztratit svobodu, kterou nám i berou teď. Takže pojďme se bavit o tom, jak nalézat svou vnitřní svobodu, která je tady a tady. Dalajláma řekl, vnitřní klid je základní klíč. Když udržujeme vnitřní klid, vnější problémy na nás nemají takový vliv. A já si myslím, že o tom bychom se měli bavit. O tom, že ať se kolem nás děje cokoliv, ať kolem nás ty zevní vlivy jsou jakékoliv, my nemusíme hrát tu jejich hru. My můžeme pracovat se svým vnitřním klidem, a my na základě svého vnitřního klidu nalezeme svůj pokoj, harmonii a díky tomu zdraví. Bavili jsme se o tom hodně včera, že samozřejmě nerovnováha těla, duše a mysli způsobuje oslabení imunitního systému a to způsobí nemoc, jakoukoliv. A když té nemoci budete říkat chřipka, speciální chřipka, ptačí chřipka, prasečí chřipka, hongkongská chřipka, jihoafrická chřipka, brazilská chřipka, česká chřipka, slovenská chřipka a dalších 268 mutací známých dnes a 1989 mutací, které přijdou během příštích 3 měsíců. Tyhle všechny chřipky jsou chřipky. A když vy si najdete svůj vnitřní klid a vaše imunita bude perfektní, žádná chřipka vás nechytne. Sima píše, díky včerejší meditaci byla dneska úplně v poho. Ani zprávy v TV tě nenas. A pár smajlíků. Gratuluji, Simi. Já na ty zprávy v TV radši ani nekoukám, protože proč? A to vidíš, to je citát, tady mám na později, já ho řeknu teď. Je to citát George Christopha Lichtenberga, který řekl, nic tak nepřispívá k lidu duše, jako když člověk nemá žádný názor. A to je asi to nejlepší, než
koukat na zprávy a dělat si názor na základě zpráv, které mají za úkol vás vyděsit, vystrašit, rozhodit. Nekoukejme na ně a nebudeme mít žádný názor. Takže to je ta cesta vnitřnímu klidu, to je ta cesta k harmonii a ke zdraví. A když se tak potom ponoříte do toho klidu, zjistíte, že můžete být zdraví. Co si o to myslíte vy? Jak nacházíte klid? A pište mi. Já jsem takový vyklidněný, protože jsem dělal terapky, zjistil jsem, že jsou důležitější věci, než ti magoři tam ve vládě, kteří si honí akorát trika, aby si prodali svoje roušky a testy, takže si vlastně nestahuju těch jejich her. Dneska už vůbec. Respektuju to, že si prostě naši vládní činitelé potřebují nahrabat kapsy a místo toho hledám svůj vnitřní klid. Jak ho hledáte vy? Napište mi, co přispívá vašemu klidu. Zdravím Romana a Gretku do Bratislavy. Roman mi psal, že včera v Liptově pro změnu nacházel klid na dně skleničky slivovice, což je výborná cesta. Zdravím Josefka do Prešova, ten to má podobně. A Kateřině klid přináší samota, no vidíš, to je také. Vrátím se k Dalajlámovi. Nic tak nepřispívá k neklidu jako paní Maláčová. To máš pravdu, Leo. Paní Maláčová, mám pocit, že se nemá snad ani základní školu vystudovanou podle jejího projevu, ale proč ne, no. Já prostě chemicky funguje to léky na uklidnění, taky cesta. Vše, co víš, co dnes v přírodě s dětmi. Super je otužování, meditační hudba. Ke klidu přispívá sport, ten nám zakázali. 500 metrů kolem domů můžete běhat. Pavlínka absolvovala naše kurzy, to je hezké. A Jan, zase tíhle podvodníci, chudáci, zmanipulovaní lidé. No vidíš. Každý to máme nějak. A pojďme se podívat na Dalajlámu, jeho svatost říká, kdo nepěstuje svůj vnitřní svět, nemůže pochopit, jak obrovský klid na člověka mají jeho vnitřní hodnoty. Vnitřní klid a vyrovnaná mysl jsou zdrojem štěstí a dobrého zdraví. A to je právě o tom, když si naleznete přes své hodnoty právě k svůj klid, tak tomu zdraví dojdete. Martina píše, vnitřnímu klidu používám les za domem nebo východ a západ sluníčka. To je taky krásné a skvělé. Gratuluju. No ale vrátím se k Dalajlámovi, který má ještě jeden krásný citát. Veliké změny začínají jednotlivými lidmi. Základem míru na celém světě je vnitřní klid a mír v srdci každého jednotlivého člověka. Každý z nás může přinést svůj vklad. A to je to, co tady děláme. Svým malým vkladem vytváříme kolektivní vědomí pohody, kolektivní vědomí toho, že můžeme být v klidu a nenechat se stáhnout těmi zevními vlivy těch šílenců tam nahoře a naopak udržet si svou vnitřní pohodu. A já vám přeji, abyste to zvládli. I proto jsme tady. Tady píše Ildika, nic jiná nepomůže, jen pozitivní myslet a cesta meditace a jógy. U mě to platí, to je krásné. Přesně meditovat, nořit se do sebe. Martin píše, že zákazy neřeší, to je super. Hanka ani náhodou nepřinutí mi náhubek venku a buzerují v práci, nenechá se to líbit. No vidíš. Dobrý večer všem, ahoj, ahoj, ahoj do Abunkova. Iveta, mám svoji bublinu a pustím jen slunko. To je krásné. A tak, jak píše Dalajláma, každý z nás může přispět tou svou malou částí tomu společnému vkladu. A to děláme tady. Vytváříme pole své vlastní harmonie a svého vlastního klidu. A díky tomu, že tady vytváříme ten svůj svět, tak to jde. Mary píše, že jí to nejde, že nemůže najít svůj vnitřní klid. Mary třeba pomůže dnešní meditace. Protože včera, kdo jste byli u včerejší meditace, tak jsme si vytvořili svůj paralelní svět a dneska vás do toho paralelního světa vezmu zpátky, ale rozvineme to tam ještě víc. Takže se těšte na dnešní výlet do našeho paralelního světa klidu a míru. Petra píše, že dobré jídlo, sluníčko a meditace.
a Aleše na Jižní Moravu do Olomouce a tak dál. Zajímavý výrok má Mao Tse-tung. Tady si měl Dalajlámu pustím jeho hlavního, jak to říct slušně, toho, který s ním komunikoval, než utekl chudák Dalajláma. Mao Tse-tung totiž řekl, strom má rád klid, ale vítr fouká dál. A to je to, co píšete, že se možná necháváte strhnout. Já vím, že máme rádi klid, ale ten vítr bude foukat dál. Žijeme v turbulentním období, kdy nám vládne prostě vláda nerozumu, globalizace a bůh ví čeho. Kdy jsme si nechali vzít zdravý selský rozum, ten vítr bude foukat dál. V tom Mao Tse-tung, velký Mao, měl pravdu. Ale nenecháme se strhnout tím větrem, protože my jako strom máme rádi svůj klid. Tak si ho nenechme vzít. Pojďme jako stromy zakořenit hluboko do země své kořeny a pojďme jako stromy v tom větru sice se kolíbat, ale nenechme si vzít tento klid. To je důležité podle mě, právě nenechat se strhnout a být v klidu. Alenka píše, že s taťkou to měli mosaznou rouru jedním uchem tam a druhým ven, no vidíš, to je také hezké. A Iveta, že jí ke klidu pomáhá hudba, dobrá kniha, zahrada, příroda, poslouchání, meditace a selekce od negativních lidí. No vidíš, tak vidíš. To je krásné, co tady píšete. A zdravím k Třeboni. Takže buďme těmi stromy v tom větru, který bude foukat dál, vítr nerozumu, který tady vládne, a nenechme se jim strhnout. Udržme si tu pohodu a uvidíte, jak to půjde. A za chvilku půjdeme do meditace, do svého vnitřního klidu. Mirka píše, zahodit televizi. Každá zpráva se ke mně dostane vždy a včas. Dělám jen to, co mi dělá radost. To je krásné. Já televizi nezahazu, televizi se nechávám, ale pouštím si tam pouze to, co chci, a mám odpojenou tu oficiální televizi. Marcus Tullius Cicero řekl, mír to je svoboda a klid. A obráceně, když si nenecháme vzít tu vnitřní svobodu a klid, máme mír. Takže pojďme se udržet v tom svém vnitřním míru, v té své vnitřní svobodě a klidu. A tak, jak píše Hanka, že to vlastně je takové hrozně zajímavé dobrodružství. Na tohle budeme vzpomínat. Vzpomínalo se na dobu za protektorátu, když se zatemňovalo, nezažili jsme to. Vzpomínalo se na 48. a peklo 50. let, nezažil jsem to. Vzpomíná se na 68. nezažil jsem to. Já budu vzpomínat svým vnoučatům na dobu, kdy se tady kradlo ve jménu roušek a bůh ví jakých testů a všeho ve jménu vlády té, co tam je. A my jsme to zvládli. Já si myslím, že to je důležité. Nenechat se stáhnout tím kolem nás propustky, zákazy vycházení, zákazy venčení, zákazy nakupování. Na tuhle dobu se taky bude vzpomínat. Úplně stejně jako na 68., 50. léta, 48. léta války první i druhé. Prostě zase žijeme v zajímavém období. A jak tady píše Hanka, humor, co vzniká, je taky zajímavý. Tady je, což je psal s nestíhan, tak toho bylo víc. Mě dali v práci propustku z domu, že mohu ven, no vidíš, ty se máš a můžeš přes dva kraje. Janě pomáhá příroda a selektuje a rozhoduje se, na co kouká, no vidíš, snad do té přírody tě pustí ještě. Lao Tse řekl, čistota a klid uvádějí do pořádku všechno pod nebem. Všechno pod tím nebem tady bude v pořádku, pokud bude čistota a klid. Pojďme si navodit pocity čistoty a klidu a pod tím nebem tady bude vše v pořádku. V tom našem malém světě, v tom našem mikrosvětě, a bude to fajn. Je, zdravím Milana, který to všechno jenom pozoruje, taky dobré. A Káťu zdravím. A zůstanu u Lao Tse, který také řekl, skalená voda se vyčistí, je-li v klidu. A my musíme uklidnit tu skalenou vodu kolem sebe a skalenou vodu v sobě. Protože pokud budete se nasírat, vytáčet, pokud se necháte rozhodit,
Co z toho? Ta voda bude pořád skalená. Naopak tím, že si navodíte ten vnitřní klid, ten kal usedne a vám bude dobře. Takže pojďme vyčistit tu svou vnitřní vodu. My jsme voda, jsme složeni z vody. Takže když se naladíme na tu svou vodu, necháme uklidnit ten kal, no tak to je ta cesta k tomu vnitřnímu klidu a pročištění té vody v tobě. Malika se ptá, jak se medituje. Stačí ale nadechovat a vydechovat? Meditací je milion způsobů a to, co po vás tady chci, je meditace, kdy ještě je řízená. Kvantová společná meditace je řízená meditace. Úplně stačí se jenom nechat vést mými slovy, zavřít oči, pokud neusneš, nadechovat a vydechovat a jenom relaxovat. To je například meditace. Další meditace je kontemplace, pozorování, pozorování svého já. Meditací je mnoho. Ale pokud budeš pouze dýchat, nadechovat a vydechovat a necháš se vést mými slovy a uvolníš se, to je taky cesta. Ahoj Luci, jsem rád, že tahle slova potřebuješ slyšet a zdravím Peťu do Lozorna. Hanka píše, že knížky ji uklidňují, hezky se starat o sebe, udělat co můžu, co jsem dlouho odkládala. No vidíš. Já jsem měl teď strašně moc práce, nestíhal jsem ani tady s vámi být a tak jsem si říkal, když dneska mám tu chvíli, ani jsem to pořádně nepřipravoval. Klient opravdu odjel před chviličkou, mladý zajímavý fotbalista, který si blokuje kariéru právě kvůli stresům a stihl jsem to, tak jsem tady s vámi, říkal jsem si, musím tady s vámi být, protože zítra jdu natáčet film o kvantovce, takže teďka se k vám zase pár nedostanu, ale jak se vrátím, zase uděláme další. Dnes jsem dostala knížečku, tak se mohu těšit v klidu a míru si číst. Děkuju za možnosti být i sdílet dnešní pohodu. Stáňo, děkuju, ujíš si knížku a těším se na tvou reakci, na reakce vás všech. Doufám, že se vám knížka líbí, zatím mi píšete krásné reakce, tak to je skvělé. Mně pomáhá zahrada, momentálně zase Jana v mojej obývačce jako dočasný foliovník. Je těžké zachovat si vnitřní klid, když všichni kolem jsou v neklidu a chtějí uklidňovat. Tak Mar vidí, že proto jsme tady spolu. Uklidňujeme se tady my společně. Tady máme svůj prostor harmonie a klidu. A nenechávejme se strhávat těmi tam venku. Hanka píše, že já jsem za to, to je hezké. Potěšující dnes večer. Hani, když to jde, jsem tu s váma. Takže přátelé, jsem rád, že to vyšlo. A Zdenka na knížku čeká, no vidíš, tak to seš jedna z posledních, to už k tobě už běží docela dlouho, víc Zdeni. Hodně z vás jich má, tak doufám, že brzo dojde i k tobě poštou. To víte, včera večer poštou raní, nebo poštou rání. Ale my to vlastně něco posílali poštou, ale Slováku, my to posílali zásilkovnou, kde to mají ku podivu dřív než Česká pošta. Ahoj Marku do Anglie. No a nedá mi to, použiju dneska, jsem tak jako rychle hledal nějaký citát, skočil na mě medvídek Pů a medvídek Pů je studnice moudrosti, to víte, respektive jeho autor, pan Milne, A.A. Milne. Nepodceňuj hodnotu nic nedělání, jen kráčet dál, naslouchat všemu, co nemůžete slyšet a být v klidu. A to musím říct ještě jednou. Nepodceňuj hodnotu nic nedělání, jen kráčet dál, poslouchat všemu, co nemůžete slyšet a být v klidu. To je, si myslím, krásný výraz. Teď děláme nic nedělání, tak můžeme naslouchat a můžeme nacházet svůj vnitřní klid. Sima taky na knížku čeká, doufám, že ti brzo přijde. Co tu píšete dál? Je, zdravím do Kanady, Milenku, máme připojenou Kanadu, to je krásné. A šťourání je fakt aktuální, pošťouraní. Někdo je pošťouraní a my to vám poslali pošťouraní. Mirka taky ještě čeká na knížku. Kolikátá meditace? Vlastně není to něco kolem roku, no to víš, že to je rok. Ale kolikátá meditace už ani nepočítám. Blížíme se ke 200 a je to vlastně fuk. Vzhledem tomu, že nás čeká
Za chvilku 7. vlna, pak 50. vlna a já si myslím, že dokud tam bude ten kašpárek s tím červeným kašpárkem, že bude 669. vlna, že nás čeká ještě asi 69 až 389 lockdownů, tak já si myslím, že těm meditací bude taky ještě hodně, protože oni nás chcou šťourat, chcou nás očkovat, takže co, no, tak budou lockdowny a já budu pro vás vysílat, takže možná se dočkáte i u té 690. vlny mé desetitisící meditace třeba. Ačkej, co mi tady píšete? Mary píše, že jsem příjemný muž, o, děkuju. Taky se těším na knížku, jsem ráda, že je meditace i dnes. Děkuji, Rozinko. Ano, bude to rok. Je to rok, Drobenko. Pozdravujem z Jirska. Je Marika z Jirska, to je krásné. Ještě jsme nenosili skafandry, Romane, skafandry přijdou v 69. lockdownu u 90. vlny. Do té doby bude 18 roušek a 16 prezervativů nasazených a na rukách bude 15 rukavic. Knížka je super, děkuju, Peti. Nedopust, aby chování jiných ničilo tvůj vnitřní klid. Přesně tak, Zničko, to je taky krásné. Dalilámovou je a Alenka z Dublinu. Tak dneska je to opět mezinárodní. No a než půjdeme na meditaci, půjčím se ještě Aula Cornelia Celsa, který řekl, nejlepším lékařem je klid. A proto se pojďme Celsovými slovy léčit. A když máme teďka tyhle dvě výjimečné meditace, protože teďka jsem dlouho nebyl a jak jsem říkal, jedu natáčet film, tak dlouho nebudu, tak minimálně do konce týdne nebudu, tak vám dám opět na meditaci mé nejmilejší velryby a delfíny. 21.22. Má váš vnitřní pokoj a harmonie je to nejzásadnější, co máte. Nedovolte, aby nikdo z vnějšího prostředí dokázal narušit. Přesně, Machy. Lidi se krásně vyprofilovali a spojili a také rozdělili. Je to doba, kdy se konečně hnulo a nepřítel se odhalil. Je to vše jednodušší. A je Švédsko. Dneska je to opravdu úžasně mezinárodní. Švédsko, Kanada, Irsko, přátelé. Ahoj světe, pojďte meditovat, jdeme na to. Včera jsme si vytvořili paralelní svět lásky a míru. Jana píše, že taky chce knížku. Knížka se jmenuje Kvantové střípky vzpomínek www.learnia.cz. Je tam kniha. Pardon. Takže když si dáte learnia.cz, dneska hrála hudba Buddha a hudba Velryby a delfíni. Pokud se vám tyhle melodie líbí, jsou tam buď v rámci celého balíčku s meditacema nebo jako skladby. A kniha Kvantové střípky vzpomínek má prvotina, je tam také, jinak také vyšla nejenom pod naším Fibonacci Production, ale také vyšla pod Anahitou nakladatelstvím a bude v rámci knihkupectví, bohužel knihkupectví jsou otevřené, nemůžu dělat autogramiády, ale v rámci velkého obchodu bude dostání. Takže děkuju všem, že si knižku koupili a už mám připravenou druhou knihu, která se bude natáčet zároveň jako online kurz a ta vyjde velmi brzy a mám rozepsané další dvě knihy, přátelé, takže korona ze mě udělala konečně spisovatele, protože vytahuju knihy ze šuplíku, mám rozepsané ještě dvě novely, jednu dětskou, jednu dospělou, takže se těšte. A teď už, přátelé, pojďme meditovat, jak jsem včera říkal a dneska před chvílí, vytvořili jsme si včera svůj paralelní svět, do kterého se vrátíme. Tak, začni volně dýchat. Ponoř se do svého středu a dýchej svým duchovním srdcem. Nadechuj a vydechuj. Cítíš, jak se uvolňuješ a já si nás všechny spojím v kruhu světla. Nadechuješ a vydechuješ energii, která cirkuluje mezi námi. Nadechuješ a vynechuješ energii našeho spojení. Já nadechu energii tvou a k tobě vydechu energii svou. A naopak, ty nadechuješ energii mou a vydechuješ k nám energii svou. A já takhle roztáčím všech 217 připojených zařízení a roztáčím tuhle spirálu energie.
Nadechuješ a vydechuješ energii a já nás všechny spojuji v kruhu světla. Jsme spojeni a propojeni v tomhle láskyplném spojení rodiny světla. A já si nás všechny přemístím do paralelního světa, který jsme si včera vytvořili. Díváme se skrz tuhle blánu do našeho původního světa. Díváme se skrz blánu do jiného starého světa, kde vládne diktatura na hranici fašismu, kde vládne šikana a vláda rozumu. A my to jenom pozorujeme. Pozorujeme to nestranně jako pozorovatelé, tuhle vládu nerozumu, kdy se lidé zbláznili. A nejsme do toho emočně vtaženi, protože máme vytvořený svůj vlastní paralelní svět. Paralelní svět, kde vládne láska, vnitřní klid a rozum. Kde víme, že je normální, že žijeme ve světě bakterií a virů. Jsme ve svém světě, kde víme, že bakterie a viry tady byly, jsou a budou. Mutovaly, mutují a mutovat budou. A když člověk dodržuje základní hygienu, když člověk dodržuje zdravý selský rozum, klid, rovnováhy těla, duše a mysli a pracuje na své imunitě, neonemocní. A když už onemocní, tak díky své imunitě se zase uzdraví. A v tomhle světě se nacházíme právě teď. A tak nadechuj a vydechuj tenhle zdravý rozum svým srdcem. Nadechuj a vydechuj pocit svobody. Nadechuj a vydechuj svůj vnitřní klid a já ho roztáčím opět mezi námi všemi. Nacházíme se tady a teď. Nacházíme se ve všech časech a prostorech svých životů. Ve své první i poslední inkarnaci. Inkarnaci před rozením. Ve všech životech, ve všech realitách. Některé byly hezčí a některé méně. Některé byly bolestivé a některé byly šťastné. Ale my se vědomě ukotvujeme ve svém paralelním světě, ve své realitě, kterou jsme si vytvořili včera. V realitě, kde vládne rozum, láska a klid. V realitě, kde víme, že zdraví je produktem našich myšlenek. A proto se podívej na všechny energetické spojení se svým starým životem. Životem, který jsme žili ještě včera,
předvčerejší meditací, než jsme si vytvořili svůj nový svět, svět lásky a rozumu. A podívej se na planetu Zemi v roce 2020-2021, planetu Zemi zachvácenou strachem, nelogičností, terorem a diktaturou. A přetrhej veškeré svazky a vazby s tou starou zemí. Představ si, jak přeřezáváš jednotlivé energetické informační spoje s tou starou realitou. Nijak se tě nedotýká, nijak na tebe nemůže. Strach, obavy a úzkost z nemoci, z chřipky, z korony, z lidské blbosti, ze zlovůle vlády, to vše přestává mít na tebe dopad a vliv. Přeřezáváš tyto energetické spoje a ukotvuješ se v tomto novém světě, světě rozumu, lásky a rovnováhy. Představ si, jak přeřezáváš jednotlivé energetické spoje se zemí strachu v letech 20 a 21. Odpoutáváš se od svého starého já. Ono tady je, paralelně vedle nás, ale již na nás přestává mít vliv. A my se ukotvujeme v tomto novém světě. Světě lásky, rovnováhy a klidu. Přeřezávej tyto informačně energetické spoje teď a představuj si, jak my všichni spolu se ukotvujeme v tomhle novém světě. Světě, kde vládne rozum, klid, rovnováha těla, duše a mysli, svět lásky, svět zdraví a dokonalé imunity. Pojď, ukotvuj se v tom teď, nadechuj a vydechuj čerstvý vzduch svobody tohoto nového světa. A vydechuj ze sebe veškeré vazby na ten svět starý, svět strachu, planety Země, let 20 a 21. Udělej to teď. A postupně přetrháváš všechna energetická informační vlákna se starým životem, se starou zemí v realitě strachu. Strachu z chřipky, z covidu, se všeho. Přetrháváš spojení s energií strachu, s energií planety Země v letech 2021.
s energií šikany a teroru, kterou tady na nás dělá novodobá diktatura, z strachu, který nemá vůbec podklad na zdravém selském rozumu. Zbavuješ se tohoto strachu a nerozumu a zůstáváš sobě ve své rovnováze, ve své harmonii, ve svém otevřeném srdci. Nadechuj svým otevřeným srdcem a vydechuj k nám všem v této naší realitě, paralelně vytvořené realitě lásky, rovnováhy a zdravého lidského rozumu, který chápe, co je rovnováha těla, duše a mysli. Nadechuj a vydechuj tuto novou realitu. Realitu zdraví a dokonalé imunity. Dýchej bez hadru na obličeji, dýchej čerstvý vzduch, dýchej právě teď. Svobodný vzduch ve svobodné zemi, kterou si vytváříme společně právě teď. Nadechuj i svým buňkám informaci zdraví a dokonalé imunity. Imunity, která nepodlehne žádné nemoci, ani chřipce, ničemu. Imunitě, která dělá dokonalé zdravé tělo. Nadechuj do každé své buňky energii zdraví a lásky a vydechuj celým svým tělem. A pokud kolem tebe projde jakákoliv nemoc, tvé tělo má tak dokonalou imunitu, že se s tím porovná tak, jako se porovnalo už tolikrát za tvůj život. Těžší chřipka, lehčí chřipka, angína, spálničky, zarděnky, záněty produšek. Procházeli jste tolika nemocemi a vždy jste se vyléčili. Vyléčíte se i teď s dokonalou imunitou. Imunitou nadechovaného čerstvého vzduchu, imunitou posílenou vitamíny a hlavně zdravým rozumem, klidem, mírem, rovnováhou. Nadechuj do svých buněk tuhle informaci zdraví a rovnováhy a vydechuj svými buňkami zase ven. Pozoruj, jak tvé buňky září štěstím, láskou a rovnováhou, jak tvé buňky září dokonalým zdravím.
a rozáříme celou realitu kolem sebe. Celý svůj pokoj, dům či byt, všechno, zařízení tvého domu, rostliny, kytky, zahradu, všechny rodinné příslušníky kolem tebe, zvířata, co máte doma, začíná zářit celá tvá realita zdravím a rovnováhou právě teď. Nadechuj a vydechuj tuhle rovnováhu a vydechuj ji za sebe. Rovnováha, zdraví, klidu a míru, pokoje a harmonie. A nyní si pojmenuj, jak tvá realita má ještě vypadat. Jaké máš přání, záměry. Jak by měl tvůj život vypadat teď, v tomhle novém světě, v tomhle paralelně existujícím světě, vedle starého světa let 2021. Jak vypadá tvá nová realita? Jak vypadá tvůj nový život? Pojmenuj si to teď. Jak vypadají přátelé, rodina, známí, práce, tvoje hojnost, tvé finance? Jak vypadá tvé štěstí? Pojmenuj si tyto záměry teď, ať je můžeme hned zároveň nastavit. A nastavíme je společnou vlnou, nastavující tuto novou realitu. Nastavíme si svůj nový záměr pro svůj nový život právě teď. A já roztáčím kvantovýma vlnama vaše záměry, aby se zhmotnili a vy všichni, co umíte pracovat s kvantovkou, tak to tam pošlete taky a vy ostatní pouze nadechujete a vydechujete a představujte si, jak se tato nová realita s vašimi novými záměry zhmotňuje právě teď. Thank you.
a nyní se v téhle nové realitě ukotvíme ještě víc. Vytvořili jsme si svůj paralelní svět. Tak se v něm ukotvíme. Je to paralelní svět, kde nemůže diktatura, kde nemůže hloupost, kde nemůže nerozum. Je to paralelní svět, kde vládne klid, rovnováha a rozum, kde vládne zdraví, rovnováha těla, duše i mysli. Ukotvi se v tomhle paralelně existujícím světě. Ukotvi se v něm právě teď. A můžeš se dívat i do těch starých světů s vědomím toho, že ty existuješ v tomhle světě nové. Ty jsi v paralelně existujícím světě rozumu, lásky, klidu, dokonalé rovnováhy, rovnováhy těla, duše a mysli, rovnováhy a zdraví. Nadechuj a vydechuj svobodu, nadechuj a vydechuj klid, nadechuj a vydechuj výbornou imunitu a zdraví právě teď. Pomalu přistávej zpět ve svém těle. S vědomím toho, že máme svůj nový, paralelně existující svět. Svět rovnováhy, rozumu a lásky a zdraví. A opět pojďte zasypat internet komentáři plnými lásky, smajlíků, vln, štěstí, rozářených smajlíků, květinek, holubic míru a svobody. Okomentujte co nejvíce komentáře štěstí a lásky. Ať rozvibrujeme tímhle vysíláním internet pozitivní vlnou energie. Dávejte jeden za druhým komentáře o lásce, o srdíčkách, o smajlících. Ať se ten internet rozvibruje. Potřebujeme rozvibrovat tuhle realitu láskou. Tak pojďte, pojďte. A rozvibrujte to právě teď. Já vám všem samozřejmě poděkuju za to, že jste tady zase byli. Jak jsem říkal, zítra jdu natáčet svůj film o kvantovce na pár dnů, ale pak se zase vrátím, tak se zase třeba potkáme. A pokud máte strachy, máte obavy, pokud jste v nerovnováze, podívejte se na www.learnia.cz, kde máte online kurz čištění a tam vás s Monikou, hlavně Monika, provede tím, jak si zpracovat hlavu a jak se zbavit těchto strachů a obav. Takže na www.learnia.cz máte čistící online kurz Be True, kde se navedete na čištění a zpracování si své hlavy o té hrůzy, co děje tam venku. Pokud se vám líbila tahle hudba, byly to Delfíni a Velryby a předtím Buddha, které si můžete pořídit také na Learny, ať už jako meditaci nebo jako hudbu. A dnes mám pro vás novinku, právě jsem si volal s Davidem, autorem téhle úžasné hudby, a jak se vrátím ze svých cest, jdu za Davidem natáčet nový projekt. Krátký projekt, o kterém zatím neřeknu nic, dokud nenatočím. Ale máte se na co těšit, David má úžasné motivy, takže pojedu za Davidem a budeme pro vás točit něco nového. Monika dodělá online kurz čištění, a hned potom točím ještě jeden nový online kurz, abyste zůstali ve své harmonii a pohodě. Pokud chcete mou novou knihu Kvantové střípky vzpomínek, také na Learny. A pokud napíšete, že chcete věnování, napíšte pro koho a co. A já vám tam rád věnování napíšu. Přátelé, mějte se báječně, mějte se skvěle. Nenechte si vzít zdravý selský rozum. Nenechte si vzít psychickou pohodu. Jste v téhle světě, realitě a míru, klidu a harmonie. A tam, kde je rovnováha těla, duše a mysli, tam je dokonalá imunita. Tam je zdraví. Přátelé,
Zůstaňte zdraví a pokud onemocníte, tak se uzdravte jako vždy, pře vaše tělo to prostě umí. Honzo, na tebe se těším při natáčení, když tady vidím, a na vás všechny ostatní, s kterýma od zítřka budu natáčet. Mějte se báječně, mějte se krásně, oel gati kameje a namaste. Zřím vás, rodino ve světle. Subham astu sarva jagatam. Šťastné a jsou všechny bytosti, hlavně ty, které chtějí. Mějte se báječně, mějte se krásně, mějte se tak, jak si přejete. Krásný večer, krásné sny, krásné ráno, podle toho, kdy mě sledujete. Mějte se úžasně, přátelé, a brzy zase na viděnou v online světě, anebo naživo. Ahoj všem a krásné sny.